Rekonstrukce poboček, vylepšování zákaznického prostředí, investice do zázemí pro zaměstnance. To je neviditelný, ale dennodenní chléb České pošty. Investujeme do rekonstrukcí pošt a dep. Příkladem může být nová pobočka v pražských Holešovicích. Oproti té původní splňuje požadavky na kvalitu jak pro zákazníky, tak samozřejmě pro zaměstnance. Tak tato pošta je určitě lepší v tom, že tady je lepší zázemí. Na té staré poště netekla pořádně teplá voda, nebylo tam topení, takže v zimě byla zima. Budova byla celá prosklená, takže tam se vlastně celý den opíralo do té budovy sluníčko. V létě tam potom bylo strašné vedro. Nebyla bezbariérová, takže když přijel někdo na vozíčku, tak prostě neměl šanci se na tu poštu pořádně dostat, protože po schodiště nahoru bylo takový kroucený a šlo to tam docela dost špatně. A maminky s kočárkama tam vlastně de facto neměly ani kam vlastně si odložit kočárek. Takže v tom ta pošta tady je určitě 100% lepší. Vyvolávací systémy zrychlují obsluhu balíků. Zákazníci tak stráví na poště méně než 3 minuty. Ukládání balíků na konkrétní pozice ulehčuje a zrychluje práci pošťáků v zázemí. Za posledních 5 let se průměrná mzda na České poště navýšila o čtvrtinu. Od roku 2018 jsme obměnili 5000 židlí za 12 milionů korun. Klimatizace se stávají nedílnou součástí provozu. Dosavadní investice 32 milionů korun rozhodně není konečná. Stavební úpravy jak poboček pro klienty, tak dep, kde se každý den třídí miliony zásilek, si za poslední 3 roky vyžádali finanční injekci 125 milionů korun. Ale ani zde nekončíme. Pro své pracovníky dělá Česká pošta maximum. Vždy je co zlepšovat, ale děláme maximum, protože platí spokojený zaměstnanec rovná se spokojený klient.